Asi zlepšit úplně všechno. Já si myslím, že ten zápas v Mnichově se nám vůbec nepovede a v podstatě musíme kromě výkonu Matuše Kozáčíka zlepšit všechno. Pavle, vlastně Švajštajder tě přirovnal odpoledne na Kiskovce k Mateuzovi. Co tomu říkáš? Tak to pro mě není moc velká posta, protože Lothar Matheus je asi 15 let starší než já, takže zase taková paráda není, ale já myslím, že jak jsem ho měl možnost poznat na hřišti, takže asi má kolikrát náladu taky na vtipy, tak tohle byl celkem povedený vtip. Tak to bylo takový oboustranný, já myslím, že tam před prvním rohem se tam domlouval s Van Buiterem na nějakým signálu a já jsem opakoval to, co říkali oni, když jsem tomu samozřejmě nerozuměl, ale jsme se tomu schutí zasmáli. No. Tak já jsem neviděl jenom zápas s Hoffenheimem, já jsem viděl v poslední době zápas, několik zápasů Bayernu, možná 5-6. Myslím si, že jak s Manchesterem City, tak prostě v Bundeslize Bayern je velice silný. Samozřejmě dokáže se dostat ze situací, kdy třeba ten zápas nevyvíjí pro ně úplně optimálně. Já si myslím, že Bayern momentálně patří k těm nejlepším ústvům a prokazuje to nejenom Bundeslize, ale i v Champions League. Takže co si z toho vzít? My spíš si musíme vzít hodně z toho, že jsme odehráli první zápas v Mnichově. To si myslím, že pro nás podstatné, ale se srovnávat s mužstvem z Bundesligy, ale z toho, jak jsme ten zápas nezvládli v Mnichově. Tak věřím nebo nevěřím, to je jedno. Každopádně jsem připravený a doufám, že se do toho zápasu podívám. No. Je jasný, že tam asi nebudeme mít 20 střel za zápas, jako jsme měli teď, takže to bude úplně jiný zápas. Budeme opravdu se muset snažit držet ten balon, co nejvíc to půjde, no a uvidíme, jak to dopadne. Trošku je prověřit hlavně vzadu, protože na Bayernu jsme hráli jenom zezadu a prakticky přes půlku jsme neprošli. Tak já se stavu zatím neznám a vlastně trenér mě v zápase za Blonce dal na levou stranu a uvidíme zítra, no, jestli tam budu zase hrát nebo ne. Tak já si myslím, že oni mají tak kvalitní tým, že jestli tam bude hrát Robben nebo Miller nebo kdokoliv jiný, já si myslím, že to roli nebude hrát a oni určitě tady přijeli stvrdit postup a doufám, že jim to aspoň trošku znepříjemníme.